Tak včera jsem sundal lepenku ze střechy, já, tady z vrchu, to ty zbývající kousky. Jakož se učím tady s kamerou, tak já jsem měl timelapse nastavený na 10 vteřin, takže byl vidět jenom kousíček. Takže nic moc záběr. Ale dneska se pustíme do rozebírání střechy. Tak, jdeme na to. Máme 2:45, já jsem po obědě a je nejvyšší čas se do toho vrhnout, jelikož dny jsou krátké a zbývá nám ještě půlka střechy. Latí je z toho teda plno, takže je třeba to co nejdříve sundat. No a můžeme řezat až do noci, jelikož máme rádi své sousedy, i když teda ti bydlí celkem daleko, jo. Ale nebudeme zase v tu neděli řezat, že? Tak jo, pokračujeme. Střechu máme rozebranou. Vidíš, Míšo? Jaké to bylo? Co? No to bys střih chtěla říct, že to bylo nebezpečné. Nechtěla. Jo, chtěla, protože se bála, bezpečné. že na ní hodím nějakou lať. Ne. No a my si ukážeme, kolik máme dřeva. Že, Míšo? Aha. Dám Mikešku. Pojď, je mi líto, ale ty stejně nepracuješ, tak můžeš pracovat i beze mě. Tak, no. Pokračuj v tom, co děláš, to ti jde dobře. No a... Ježišmarja, to je tma. No jinak, kdybyste nevěděli, jo, tak takový typ grafité baterie pasují do hecht světla, jo. Můžete to kombinovat spolu. To bude asi hodně tmavé, ale protože jsi přímo ve světle, jakoby. Už? Je to Už dobré. mě vidíš? Je to dobré. Stojíš teď naproti světle. No jasně, jdeme ven. Netoč horkočku, nejsme žádný zookanál. Podívej. Je to vidět už? No, Aha. je to vidět. Kůrně. Tady samozřejmě další dřevo. Co střecha je vidět? No. No trošku, no tak nevadí, přátelé, ukážeme si to když tak zítra. Je další hromada. A to ještě nemáme trámy dole, no. Tak se s váma loučím a uvidíme se u cirkulárky. Čus. Máme neděli, napadl nám sníh a dnešní plán je takový, že pokusíme se nařezat tuhle hromadu, no a možná ještě odřežeme rýny. Vypadá to na změnu plánu. Zkoušel jsem odřezat ty rýny, ale vlastně jsem hnedka skončil, protože ono vlastně každá ta rýna je přichycená, nebo respektive jsou tam takové háčky, je to zahnuté a myslím si, že to je asi zbytečné se s tím srat, když to můžeme servat traktorem, takže změna plánu. Plán B je vytvořit vlastní plot a vlastně, aby teda pes neutek, no a pak vlastně ten plotek vzadu se rozřeže a vytrhne se traktorem sloupky, ať se může potom dostat bagr vlastně blíž a můžeme odvážet suť. No, tak nic, jdeme na to. Plán B, provizorní plot.
Tak. Co Míšo, plot máme hotový? Jo. Míša za tu dobu stihla přeparkovat auto. Tak to moc je zasněžené, že tam bylo asi 20 cm vrstva. No jasně. No, plot, krásný. Proti tady tomuhle škůdci, aby nám neutekl. Trošičku jsme to tady odplotovali. Rozebereme ještě tady ten zbytek. No a můžeme nastartovat traktor a jít to vytrhat. Že? Myslíš, že chytne traktor? To nevím asi. Vyzkoušáme. Tak to jdeš vytrhat. Jdem na to. Tak jo, plot máme uřezaný. A teďka tak, klepeme boty. A je třeba... Jejda. Lano, dobré. No, si to pověsíme. Zase tolik lan nebudeme potřebovat. Budeme potřebovat určitě řetěz. Protože, jak se říká, bez řetěza do lesa nelez. Tak jo, nahodíme řetěz. Tak. Otevřeme bránu. Kdo ještě nestartoval traktor, tak to není takové jednoduché, jak nastartovat moderní diesel. Ruční pumpa, natlačí se nafta, tady je cuplík, to je sytič. Tak, oklepem boty, hodíme rukavice. No a jinak, traktor nemá žádné žhavičky, že hlavně, takže je třeba se modlit, aby byla docela baterka. Ale jo. Nic, jedem do boje se sloupkama. Tak. No. Pohodička. Řetěz. Jo, řetěz samozřejmě domácí výroba, oko, svar, který světediv se mi pořád drží. Tak, pojď. Tak, provlečem to, jestli se nám to povede. Tak. Vážeme si ho pěkně u spoda. Zapojíme ho tady. No. A myslím si, že můžeme vyrazit. A ten pojede pěkně s náma. Tak. A jak po másle. A jdem pro druhý. Tak jo, no tak myslím, že naše mise byla úspěšná. Plot zmizel ze světa zemského. Ty vole, pryč Jury. Traktor zase pomohl. No, vypadá to, že jsme zase o krok blíž k demolici. Protože tady bude třeba, aby najel bagr. A příště, jak vytáhneme traktor, tak budeme strhat rámy ze střechy a uvidíme, co to dá. Já myslím, že se máte na co těšit. Takže pro dnešek to stačí a uvidíme se příště u trhání střechy na cucky. Tak čus. Zdarec. Máme tady další víkend a tentokrát se pustíme do demolice střechy. Vytáhneme traktor, natáhneme lana. První musíme teda nějakým způsobem vymyslet, jak to uděláme, ale chytneme to asi za ty vazníkové trámy a roztrháme střechu. No, pak to nařežem. Jo, od minula si můžete všimnout, že za ten týden se většina desek, co tady byla, ztratila. Takže můžeme jít se připravit na to. Tak se máte na co těšit. Dneska to bude docela akční. Plán je takový, že potáhneme ze šikma, to se tak trošku překlopí a nějak to spadne.
No nic, máme neděli a neděle je od slova neděle celý den. Tudíž se tím budeme řídit a budeme dělat jenom do oběda dneska, což je tak do 2 hodiny. A doděláme to, co jsme včera začali, což znamená, nastartujeme traktor, ať samozřejmě ví i sousedí, že je neděle. A doděláme zbytek střechy, no. Tohle jsou škody po včerejšku. Jo, jestli někdo z vás sleduje mě na TikToku, tak mohl vidět chytré komentáře lidí, co říkali: škoda, že si ty strámy neschoval, za 15-20 let by se ti mohli hodit. No nevím, já myslím, že za 15-20 let se k trámu zbydou jenom piliny. Takže, ale jako proti gustu se říká žádný dišputát. Takže jestli někomu tohle přijde, že je dobré tady tohle schovat a že se určitě bude hodit, tak nevím, ale nepřijde mi moc logické na dům za vyšší jednotky milionů spát staré dřevo. Ale možná jste někdo jiného názoru. No každopádně dneska nám chybí rozsekat ještě ta druhá strana. A tím pádem budeme mít tak nějak hotovo, desky jsou pořezané. Jdeme se vrhnout do práce, jdeme sundat lešení, to je první úkol, jelikož ještě z druhé strany je lešení. A pak uděláme nějaký timelapse záběr. Já myslím, že ze včerejška máme dost kvalitních záběrů. Takové ty pořádné síly, jak se trhají ničí věci, že jo. Takové ty chlapské radosti. A dneska si to trošku zrychlíme, protože byste koukali jenom na to, jak celý den startuju traktor a trhám trámy. Tak jdem na to. Lešení máme dole. No a teď je čas všem sousedům připomenout, že dneska je neděle. A jdeme sundat poslední zbytky střechy. Tak, střechu jsme sundali, bylo to docela divouký, dneska to šlo pěkně, jelikož už ty trámy nedržely, že už nebyly spojené vlastně nahoře a byla to celkem divočina. No a jdeme schovat traktor, vezmeme Rangera, který je tam v dáli s vozíkem ještě zapřáhnutý a naložíme ten binec po sobě. Máme hotovo, dřevo je uklizené, akorát to nevyšlo úplně podle plánu, jak jsem říkal, neděle od toho, že se dělá jenom, co jsem to říkal vůbec ráno? Ano, neděla celý den. Tak západ slunce je tam, úplně to nevyšlo, že budeme dělat do oběda, ale kus práce je za náma, vlečka naložená, protože na plácu už není místo, nestíháme to ani řezat, dřeva je to teda požehnaně, hlavně plno hřebíku, takže řeže se to teda pěkně na hovno a příště budeme pokračovat v demolici. Tak jo, snad jste měli trošku méně pracovní víkend než já a uvidíme se u dalšího videa. Tak čau.